Jen kousek od cyklostezky, která v Otrokovicích vede kolem řeky Moravy, vyrostlo nové posezení s bufetem, dětským hřištěm a zázemím pro odpočinek. Není proto divu, že revitalizovaný prostor přístaviště láká k pořádání pěkných akcí. Takových, jako je bezesporu živé přístaviště, které v neděli ukončilo prázdniny a nabídlo pohodové posezení kolem altánu, který posloužil i jako pódium. Připravili jsme tady pro veřejnost dvě kapely. Jedno je to duo z Prostějova, jmenuje se No Problem a po něm bude hrát kapela Taverna v takovém country stylu. A večer v 8 hodin tady promítáme letní kino a bude to film Grand Prix. Akce, kterou uspořádalo město ve spolupráci s Otrokovickou besedou a která se původně konala na náměstí, se po úpravách přesunula na břeh řeky Moravy, kde se dočkala už třetího ročníku. Kromě hudebních vystoupení nabídla i dělničky, kde si děti mohly vyrobit například pěkné papírové jablíčko, vystříhat zmrzlinku nebo vymalovat obrázek.